Zdar! Tak nový vlog po dlouhé době, po měsíci. Říkal jsem, že to budu víc natáčet, tak vám jdu natočit nějaký ten lusk na DHčku. Povrch, jak bych to ohodnotil? 60/40. Oh yeah. Je tady krásně. To je vole svobody. Kamaráde. Tak jo, jsem na trati, ale ještě předtím vám chci ukázat tuhle nádheru. Tady jsou z 90% všechny moje rozhodnutí na tuto místě a tady se zamýšlím. Ja boj, tak jdeme na to. První ride. Jdem to tak poliskat. Pijánko. Víčo to klouže, vole. Ja boj. Wow. No, první jízda jak vole chcanka, ale dobrý. Oh yeah, baby. Tak první raid za náma, tlačíme na druhý. Jako nedrží to moc a je to takový divný, no, někde to nebrzdí, někde jo, ale užívám si to. Bráško, namrzlá odkloněnka, ta tě docela namrzká popravdě. Teď jsem jel, zadek ušmrdlával, ale nějak jsem to pobíral, no. A vole, 14 dnů naspátek jsem trefil tu ten strom a něco s malíčkem je, ale dobrý, je to jenom prst. Tak jo, tak jdeme na další brep. Teď dáme takovou techniku. Asi nejhorší, když jen trošku namrzlo. Jako ztratí, co tady mám. Yes. Přes předek. Drifty. Zas přes předek. Bráp. Jedem. A jedem. Wow. Tokyo driftos. No. Ja boj. Kámo, víš co je nejlepší pocit? Když jedeš, vole. Pěkně se to zaryje do té hlíny trošku. Ty si to jenom tak kočíruješ ladně. A prostě, vole, to je bomba, to je takový pocit, kámo. Nevím, k čemu to ani přirovnat, vole. Řekl bych něco, ale budu slušný. Oh yeah, tak jdeme na poslední ride. A jedem dom. Dáme ho tady na klasice. To jdeme pohulit. Asi to bude nejvíc namrzlá trať, protože je tady nejdýl. Odslumíme, zatáhneme. Čo jo, klouže to. Do drážky. Jaboj. Wow, jsem to tam narval, vole. Nepopsatelný, vole, pocit. Dobrá, brzda. Píčo. Tady jsi vždycky skoro mrtvej, vole. Tak jo, doufám, že se ti vlog líbil. Sice to bude mít tak 5 minut, ale můžeš být rád, že si můžeš dívat aspoň těch 5 minut. No a zhodnotil bych to na 2. Včera to byla větší gas palba. No a někdy se zase uvidíme, natočím vám třeba den tréninku, něco málo o životě. Tak čus a trénujte.